Sokyho. Natáčaš v pozadí mi hraje Soky, pretože pozerám jeho stream. Prepačte. No, idem sa prvý tento Lucky Block. Uvidíme, čo nám padne. To je si... OK, guys. To je actually dosť dobré. 5 miliónov. Ale ešte prvé lululu. Takže, čo je... Všetko možno otvára. Ale toto shop. A čo sa robí, ako to sú? Ako čo, 30% dělají vůzové. Či teoreticky jak to dáte. Velký lát. Čo? Pardon. Som trochu chorý, ale potrebujem točiť. Vládu nabít myšal. A mira to, miau. 6, 7. Miau. Kámo, toto je rád, že najlepší event. Takže, tento... Že chcem vidieť, ako vyzerá ten... Ako vyzerá ten level. Skoro. To si. Nebo to prvý. Druhý. Reálne. Sorry. Nepoučil. Guys. Ok, pojďme se podívat. Let's go. Posledně mi tady pomůžu vsah. Alebo něco dobré. Ano! Aspoň mluv. Prepuštěl toho Sokyho, ale já prostě nevím, co šlo, aby to bylo. BOOM! Ok, koľko to trvá? 4 minúty, to je guys, dobre, to je dobre. Okay, už vypnem si... Ideme sa pozrieť, ale dobré, chcete. Asi nebudeme predbiehať, zbytočne. Ok. 09. Což není, teď můžu do obejský, dívej. A co to dává, ten nechci. OK. Takže, je k tomu nejaká hudba? Aha, už sú nejaké. Ale predpokladám, že nie. Čiže tak. Mám nějaký zpomalenější stream, tak to budeš muset to nastavit. Refresh to v případě. Čiže tu chvíľu budem AFK a potom sa vám ozvem. Guys, ďalší. Typkovi to je jedno. Bro, jemu to je jedno. Děkuju, Frederiko, děkuju za moc, děkuju. Poslal bych ti bez kofí, fakt? OK. Tak by to měl... OK, 20 laxů, OK, to sa tešíme. Tak ja idem ešte avka. Mám to otvoriť, guys, ešte raz. Ešte to není, ešte čakáme minútu. A máme tu druhý The Snap. Čo to bude dobré. The Snap. Zapíname zvuk.
tu dáva. Dobre, Mika, ty dajme na myšlenú kamerou, ty dáme, takže aj mi to. Ja. Dal tam jeho bejku. Co, ty nečine? Guys. Tam jeho bejku už nebereme, protože tam vyslovene nič nebolo. Takže los Lucky bloky, no ale tak čo ja s nimi. Máš valentický bloky, no otevřeli. Už jsem otevřel 4 různý. Hnedka po sobě to jsou. Hnedka jsem otevřel 3 po sobě, co jsou. Teď už mi chybí na 10% a na 2,5 a na 1 a na 0,5 a na 0,5. Ideme sa pozrieť na timer. Tuto ešte. A... Je tam, pokud tam máš denníko, já ho tam nemám. Baka, samého bejska je... Oh, guys. Ty máš tu kliku a máš ho To je tam. dobré. Já ho tam nemám. Samého bejska. Ale pokud tam máš, tak ber, víš to. Jo. Máme ešte luva. Já ze Secretu jsem povedal teď jednou už. Já byla na olympiádě minulý rok a byl to banger, byl jsem na běžkách, nice. Tak to je úspěch. Je to ďalší duel. Veru všetkých No, jasně. secretov. Getting love in Rose and love of Bear. Teď teda film tak málo, no, kvůli třeba dneska taky, no. Ideme fiusku. Kvůli tomu, že ráno stávám ze psem a musím se postarat o zvířátka. Also. Ale aspoň nemusím vědět, Vojta! že nemusím končit. Tyli, jak vyzerá? Tak po smrti, ty kokos. Teda ja po matike. Já už mám 3 los Lucky bloky, tak to je dobré, no, nám nepadly teda. To mám ze samého bejsky, ne? No, my jsme tam neměli, no, to nevím. Ale povedlo se mi otevřít tady brain. Asking for new one. Já to otevíral postupně, víš co, takže... Co jsem to slyšel? Je to tuška. No, co koupí kuse na valentí? Tu máme bum. Jo, ze samého bejsky, no, to máte kliku, no. A fiuzneme to aj tak. Co ti líbí se ti event? Jo, má to grády. Ja idem zase chvíľku AFK a uvidíme. Okej. Claim. Môže tam byť ďalší Los Trios? Tak dávame do giveawayu. Všetko zlé v tom videu dávame do giveawayu. Z autobusu, jak se máš? Čekám na Los Lucky Block a na valentí. Tak, ideme ďalej AFK. Guys, asi ide spawnovať Gatito. Uvidíme, dúfam, že spawne. Já jsem nejel privátu, no, na random to vyšlo na něj. A možná ti tu fusku skipne, jo? Já bych ho to víc. Prosím, nech sa spawne mi Gatito. Prosím, nech sa spawne mi Gatito. Prosím. Boom. The last mi Gatito. I'll spawn. Oh! Co sa robíte? Jo, ty otevíráš tu letu! Ne! Ty otevíráš tu letu! Počkáme, že dostane. Tako. Má tako. Dobrý! Ešte niečo musí dostať, prosím. Nice. A to taky může spadnout z bloku, nebo ne? 2! No, 20krát lak. Ne, to se rád získal z bloku. Děkuju za 250 korun, ty blázne. Děkuju za donet, děkuju. Ok, idem ďalej. AFK. Ja to zbranie rotado. Wow, sa vidí spider, really? Bloky. Ok.
Not bad. Samými Spideríny. 2 miliony, ještě se nemůžu Akože ujde. Prosím, nechce sa neoprať. Dávame hlas. Prosím. Ja, ale berem ho. Zbytočne. Ok, ja tu idem pozerať takého stream a pritom budem tuto čekovať, čo tu padá. Guys, to są. Yes, makraba. Jeszcze nie zupełnie pełnosi. Nie dostępnie Tito. Tito, daj mu. Dawaj. O, Grajpusy! Tak. Australijski fius. Dalszy! Au! Co to? Tak. Nie! To półbejsu. Życie. Poczekaj, to sobie ja chodź. Ciężko. Właśnie to Sahura. Czyli ja tu idę czekać. Pochodzę. Akurat, że potrzebuję dużo prydać. Kerkarkur. Guys, kto to widzi? Kerkarkur idzie z giveawayu. O, żebi. Oj. Kedora. Lucky block. O, nie. Lucky block. O, dostał tako. Podnieście babukam. Ma 2 mutacje. Lucky block. O, dostał. Ding ding ding. Secret. Bierę. Ile to można? Ja dam czekotejru. To był secret block. Ale Další lápava vsahu. Lucky block. kebyže guys padne Garaba, to nic. Čiže po tomto videjku bude ešte aj opening. 10 money puggy
A mohol by si ma už prestať prosím ťa s tým kopať, alebo s tým fireom, pretože už ma to celkom štve. 300 kačikotejra, 1000 dragonov. Dej. Ak nám padne. A 1000 dragónů spadne právě. 1000 Ak nám padne, tak sme šéfovia. Tak. tam ten dragón. Traja elefanti idú. Prosím, guys. Ďalší. Ja som začal dať kokofantov. Ale máme tu ďalšiu valentínsku. Je to reálne, že možné? Ještě to průloky, 2 minuty je konec, no. Jože. No, takže to je konec. Predám admin blok. No tento, lebo tak lebo tak. Čo? Ty to predal? To predal všetko tako. Musím. Ja som myslel 3. Bohužiaľ. My sme lucky. Ideme zase. Tak. Máme tu gatito. A my gatito. A my... BTV. Ako v pohode, ale still be affected for to play. Ježiš, máme potom to strašne udrúť. A to samé, s tom všetkým samé, valentínsky, bro. To bude opening. Bože, Amira vyzerá asi končí. Ešte. Pohode. Teraz by to sokil líval. Yes, chvála Bohu. Co drželi, хочете? A losku kráčov to bude Dúfam, že som ale akože neprerobil na tých toto, ale dúfam, že som práve na nich zarobil dosť. Tak poďme už ešte iba čakať. Neber mi festival. Ne, ty jo. Jo, počkej, ne, festival je něco jinýho. A čakať. Los Lucky Block je ale... Čepo! Festival, jo, to se ne. Ty mám ty konzultáčný. Potom to Ačo všetko budeme otvárať. Bum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 a 14 Lucky blokov. Akože... OK, dej si mám jeden blok, OK, nějaký minutek, jo, dobře.
Dobře. Mám pro sebe bloky, jo. Už asi kryt? Vidíte, už beru bloky. Kde? Máš něco napsaného na tváři. Asi si zaplatím někoho, jak se dostat k tobě dobře, ať je sranda, Windows se neměl ruce odvést, to už je hodně dávno. To už je hodně dávno. Máme to tu. Tak jdem na to, no. Ďalší hard lucky block. Ale hoďte všichni like, hoďte opět, děkuji. Jenom kluku musíte vyhovět, když jsem tady... Ak v pozadí počujete psa, je to môj pes. Ďakujem za pozornosť. Dobre, to... niečo. A to už nás nezaujíma, nás zaujíma opening. Čiže ďakujem, že ste ma sledovali u tohto videa. Dajte like a odber Sokimu na streame a ešte to choďte dopozerať. Čaute.